Čaute, tady je Kasper Kalen a se mnou tady je Maydous. Tak rozhodli jsme se, že budeme točit videa ze hry Minecraft a chtěli bychom vlastně to nějak zkombinovat, aby se vám to líbilo a aby vás to bavilo. Co ty, Maydousy, jak se na to cítíš? Jo, cítím se docela dobře, jinak je to naše první video. Potom vám vlastně do rohu, těsně na konci videa vám dáme náš channel a můžete nám dát odběr, jestli budete tak jako, jestli se vám bude líbit naše první video. A naše první video bude asi takové nejkratší a potom tam budou takové 20 minutovky, 25 minutovky. Dneska chceme stihnout 2 videa podle toho, jak budeme mít čas. Zítra se naučím, ale chceme prostě to stihnout to nejlíp, tak se bavte a doufám, že se vám to bude líbit. A abych chtěl ještě dodat, hráli jsme trochu v screenu, takže máme tady pár věcí a tak dále. A server vám ještě prozatím nedáme a uděláme, až budeme trochu slavnější, dáme anketu a vybraný bude vlastně, tomu pošleme Skype a náš server a může hrát s náma. Takže, co? Můžeme začít, ne? Takže začneme. Takže jdeme. O, ten je diamant. Dívej na ten levitující diamant. Počkej, já zkusím ukopnout. Omlouvám se, jestli budu mít lagy, ale... Máme texture pack. Máme texture Potom pack. dáme do popisku videa, jestli ho budete chtít. Nám se líbí. To s Kasperem a... Tak Maydousi, kudma půjdem? Tudma? Půjdem nějak tady, no. Já bych šel třeba loďkama, ale zase to bude trochu nudné, když pojedeme těma loďkama, ale zase bychom mohli dostat někde jinam, protože tady jsou všude kolem baráky. A je to takové prostě divné. A chtěl bych ještě říct, že vlastně zabydlíme se a budeme dělat z tady tohle serveru party a zkusíme točit co nejvíc a pokusíme se točit každý den video, aspoň jedno, a jestli to bude stíhat, jestli to bude mít vlastně lajky, zhlédnutí, odběry, tak bychom později mohli i za den stihnout 3 videa. Takže to jsem vám ještě chtěl říct a... Se domlouvali, že každá série bude mít 30 videí, což znamená, že za jeden měsíc bude jedna série, možná jako podle času, ale chceme třeba za jeden měsíc stihnout jednu sérii, ale to nevím, prostě podle toho jenom bude vycházet čas. Chodíme do školy a jako takové velké to zase není, takže... Budeme se snažit každý den dávat aspoň jedno video. A co vlastně říkat, jsme začátečníci, takže jestli to nebude mít vůbec sledovatelnost, tak s tím budeme asi končit, nebo zkusíme něco jiného točit, dejme tomu Counter-Strike, Shakes of Fiji, nebo Sand Days Die. No tak... mohli bychom točit i Shakes of Fiji. No mohli. Tak můžeme si udělat série a vlastně můžeme hrát. Jinak tenhle server je vlastně PvP, pokud se nepletu. Maydousi, kde jsi? Kamo, teď to byl noč. Jo, no, všiml jsem si. Kde si vidíte PvP tu, promiň. A tak já bych šel, aby jsme nemuseli jít po vodě. Teď tam pojď do té bažiny, kámo, a tam, hej, počkej, poprosi, ať ti už neprší, kámo, protože mě to jako docela štve, sice nemám lagy, ale jako štve mě to docela. Tady je barák. Tak potom... To jsou svině, nechcou dát... A i na vás. Co? Když budete chtít třeba si napíšete do komentářů, chcete, abychom těžili, chcete, abychom se vypravovali na cesty, prostě takové různé věci. Chcete, abychom šli do nedu, takové různé prostě věci. Můžete psat do komentářů a my vás jako budeme respektovat jako diváky, takže určitě. Potom si když tak napíšete, co chcete, aby jsme točili a my to natočíme pro vás. A řekněte si třeba po tady tomhle videu chceme Shakes, natočíme Shakes. Nebo budete chtít CSko.
třeba Source 1.6, tak my vám to natočíme. Není žádný problém. Ale hlavně, ať nám vychází dny, aby jsme mohli vlastně točit co nejvíc a aby vás to hlavně bavilo. To je tak. Jako dneska v tomto prvním videu bychom ještě barák jako nebudeme spíš stavět, spíš najdeme místo na barák. Ať máme nějaké místo a v druhém, i dnešním vlastně, no vydáme to asi dneska, možná zítra, a v druhém videu vlastně můžeme dát třeba, že budeme teprve stavět barák, jako nevíme, jak nám to vyjde, takže Taky bych to tak udělal, no, že první vlastně najdeme nějaké místo a ubydlíme se a vlastně druhé bude. Počkal, pojď za mnou. Jo, tak to pa. Mea? Jo. Můžeš. Tak pojď, kámo. Jsi ve vodě, sorry, já jsem... Jo, co to tady je? Tady je poušť. Asi se uvidíme na poušti, protože oba dva máme rádi strašně poušť. To jo, no. Jsme se domlouvali, že pro nás nejhorší biom jakože tak je asi sněžný. Jo a jinak budeme natáčet i vlogy, jako podle toho, i ve škole budou třeba vlogy, podle toho, jako budeme mít náladu na to. Určitě jo. Jinak, já bych za tím začáteční videa tak kolem 5 minut, no ne 5, tak kolem 10 minut bych je asi dělal určitě. Prostě najdeme místo, tak to ukončíme, ale nechceme to třeba hledat 20 minut. Určitě jo. Tak tady bych se asi ubydlel. Počkat. Ne, nešlapej na to. Bacha. Máš lopatu? To bouchne, kámo. Čekej. Mám lopatu, proč? My jsme sráči. Tam nic není, vole. Jo? Bacha? Ty vole, bacha, tam nespadneš, ty jo. A já si, když tam bude něco dobrého, kámo. No to je taky možnost, ale radši to riskovat nebudu. Radši jdeme hledat barák. Jako... tady bych se obydlel. No, tady dívej se, co je za náma, kámo. Hej, pojďte zkusit rozkrást. Ne, nebudem griefeři. Jo, no, to je pro blbě, ale jde to jako má na vám. Jde to rozkrást. Ale tak už to je na půl. Když jsme to tak, když jsme to, takže bylo trapně, budeme to. Dobře. Já bych šel trochu dál, jakože bych šel někde, hej, tady je docela dobrý místo, ale to jsou všude baráky. Jinak, první bude, abyste nám řekli, jak se bude naše reska muset jmenovat a jak by to mělo vlastně být, ta reska. Vlastně jak se bude jmenovat. A nejlepší vlastně vybereme a nejlepší o tak pojmenujeme. A bude. Jinak můžeme dělat i unboxingy, jestli budete chtít, jako my třeba natočíme nějaký unboxing, kdy třeba já teď dostanu vlastně na Vánoce sluchatka. Určitě. Z Echelon Gaming, takže já bych mohl udělat unboxing, ale zdá se mi to trochu trapné, protože už to dělal Ment a jako mám úplně ty samé sluchátka, takže nevím prostě. Tak podle toho, jak rozhodnete, samozřejmě. Určitě, a jak Made House bude vlastně u mě, tak budeme dělat určitě i nějaké videa. A jestli vám se to bude líbit, tak i budeme dělat facecam, co znamená, že dáme doprava nahoru nebo doleva nahoru kameru, dáme tam naše obličeje a budeme hrát. A můžeme hrát jaké hry třeba chcete, dejme tomu, ať to je Shakes of Fidget. A zase nechci být kopírák od Nituse, Nitus taky točí Shakes of Fidget, určitě nebo Questík. Ano, nebo Questík, nebo Erorek. Nechci vlastně být kopírák a nechci, aby nám nějaké autorské práva, určitě. Takže budeme rádi vlastně, když nám dáte určitě like a odběr. Ano. Myslím, že je to první video, tak určitě to nebude nejlepší video, ale buďte mírní. A určitě i budeme točit z čarovného Minecraftu videa.
A bude to sranda. Žádným kikrem máme totiž to. Mejdous, našel jsem barák. Asi. Pojď na mě Kde TPA. můžeme být jako barák? TPA pod na mě. Já že... Ano. Jo, kámo, tady dobrý nápad. Dobré, tak tady se ubydlíme. A zatím čaute, Mejdousi. Tak,